protože jsem přesvědčený, že ne každý může dávat krev a když jsem byl vhodný dárce, tak jsem docela byl potěšený, že můžu pomáhat. Tak vlastně nic to není a může to opravdu v určitých okamžicích pomoct, možná i zachránit život. A prostě možná by to mělo být samozřejmost, než někoho přesvědčovat. Cítím se dobře, už všem ví, že to není žádná zátěž, není to žádná nepříjemná věc a není důvod se toho bát. Pro mě to je dobrý pocit, že tím pomůžu někomu druhému. Pár lidí tady odsud bylo, z kotle bylo tady darovat krev a tak určitě o tom nějakou řeč hodíme a třeba do budoucna příští rok třeba těch lidí přijde i víc. Jsem velmi příjemně překvapená, kolik dárců zareagovalo na tuto již tradiční akci s hokejistama. Doufám, že se z nich stanou pravidelní dárci.